Naše rodina přežila staletí a rozšířila se po celém světě. S boží milostí jsme založili nemocnice, abychom se mohli starat o nemocné. Založili jsme sirotčince a pomáháme chudým. Jsme největší charitativní organizací na světě, vzděláváme více dětí než kterákoliv jiná instituce. Ochraňujeme lidskou důstojnost a podporujeme manželství. Vedení Duchem svatým jsme sestavili Bibli. Jsme přetváření písmem svatým a tradicí, která nás vede už po 2000 let. My jsme katolická církev s více než 1 miliardou členů naší rodiny. Ježíš založil naši církev, když řekl prvnímu papeži Petrovi: Ty jsi skála a na této skále zbuduji svou církev. Pokud jste se vzdálili katolické církvi, zveme vás, abyste tam znovu nahlédli. Navštivte katolícipojďtedomů.com. Jsme katolíci, vítejte doma.